Dobrý den, já přeju krásné odpoledne všem kolegyním i kolegům, učitelkám a učitelům chemie. Já vás vítám jménem projektu SIPO na webináři, který se bude týkat jednoduchých chemických pokusů. Proč vůbec chemické pokusy nebo proč vůbec pokusy ve výuce chemie? Nejdřív jenom úplně krátce takový teoretický úvod. Jednak proto, že pokusy ve výuce chemie rozvíjí určitě nějaké kompetence. Já z vlastní zkušenosti vím, že učitelé moc nemají rádi RVP a ŠVP, ale přeci jenom je nutné ty kompetence rozvíjet a myslím si, že prostřednictvím chemických pokusů se to daří. Ať už je to kompetence k rozvoji učení, kompetence k řešení problémů, komunikativní, sociální a personální. Všichni je máte v prezentaci, kterou dostanete do chatu nebo po skončení webináře. Další důvod, proč určitě dělat pokusy ve výuce chemie, je důvod motivační. Já vždycky na začátku výuky chemie u žáků se ptám, nebo jim dávám úkol. Zeptejte se rodičů, co si pamatují z výuky chemie. A žáci přijdou následující hodinu a řeknou, no, mamka říkala, že ní na tý i tý ičitý, ale že už vlastně nevědí, co to je. Případně je další odpověď, že si nepamatují nic, anebo že si pamatují ty strašné vzorce. Tak já myslím, že je důležité dělat pokusy ve výuce chemie právě proto, aby si žáci pamatovali i něco jiného z té chemie, než jen ty koncovky nebo vzorce. Když byste se teď zamysleli vy, proč jste šli studovat chemii, co vás na té chemii zaujalo, tak já se to nedovím, ale já se zeptám tady svojí studentky, kolegyně, Katko, co ty si pamatuješ ze základky z chemie? No, já si pamatuju, že jsme pokusovali a bádali a že ty hodiny veškeré byly pestré, střídali jsme různé metody, formy výuky, jak už to byly skupinové práce, práce s textem, takže opravdu ta výuka byla pestrá a myslím, že to nebylo jenom nějaké biflování, memorování a ní na tý i tý a podobně. A byly to právě ty pokusy. No a v současné době, kromě pokusování a pokusu, ale to teda není cílem dnešního webináře, je to samozřejmě ta badatelsky orientovaná výuka. Tak, máme připravenou celou řadu pokusů, jak už jsem říkala v prezentaci, je mít budete. Gin z lahve, smutný konec gumového medvídka, změny skupenství, hoření hořčíku, voda jako katalyzátor, chemikovo zlato, štěknem tady vodíkem, připravíme hasicí přístroj, připravíme halogeny, odbarvíme Coca-Colu, vytvoříme si chemické jojo a skončíme sloní zubní pastou. Takže to je to, co by nás mělo čekat. Jsou to téměř všechny motivační pokusy, demonstrační pokusy, ale s některými chemikáliemi mohou pracovat i žáci, takže mohou to být i pokusy žákovské. Tak, a my bychom asi začali, Katko, prvním, a to bude gin z lahve. Takže jako správní chemici určitě máte rádi i alkohol, protože to je chemie v praxi. Takže já jsem se obětovala a vypila jsem prosecco a připravila jsem pokus, který se jmenuje gin z lahve. Na ten pokus potřebujeme 30% peroxid vodíku, a to asi 20 ml. Potřebujeme tuhle láhev od proseka, kterou obalíte alobalem a potom k tomu potřebujeme burel, oxid manganičitý, nebo může být i manganistán draselný a potřebujeme sáček čaje. A tady mám teda jeden připravený. Tak, vysypaný prázdný sáček čaje, do kterého lžičkou dáme asi půlku malé lžičky toho oxidu manganičitého. Pro děti to bude takové kouzlo. Já vždycky říkám, jestli znají pohádky, jestli mají rádi pohádky. Říkají, že jo, občas znají i toho džina. Tam se to musí podařit do toho otvoru. Tam, jak je to prostřižený. Tak, když vysypete čaj z toho pytliku, tak dovnitř do toho, ty budu potřebovat tvoje obě ruce.
Musí to být dovnitř do toho sáčku, aby nám to nevysypalo se hned do té lahve. K tomu teda 30% peroxid vodíku a stačí asi 20 ml. Tak, tohle je to, co děti nevidí. To si musíte připravit předem. Tak. Takže peroxid vodíku. Tak, teď tam nesmíte vysypat, ale budete to mít připravené. Tam ten burel vysypává předtím. Tak, takže takhle připravíte. No. A teď vyprávím dětem, že si mají přát nějaké přání, protože vypustíme džina z lahve a džin z lahve vždycky plní přání. Takže máte-li i vy připravené nějaké přání, tak si ho teď přejte. Já si přeju, aby se ten pokus povedl. Tak, musíte nenápadně, aby to děti neviděli. Tak. Tak. Teď bych chtěla vědět, jestli jste si přáli nějaké přání, ale samozřejmě ho neříkejte, protože jinak by se vám nesplnilo. Takže podstatou tohohle pokusu je samozřejmě rozklad peroxidu vodíku, katalytický rozklad peroxidu vodíku, kdy se uvolňuje kyslík a uvolňuje se vlastně z té lahve. Je to jednoduchý, nezávadný, samozřejmě děti s tím pracovat nemůžou, protože je to koncentrovaný peroxid vodíku. Když byste použili zředěný peroxid vodíku, nebude fungovat, takže opravdu ten 30% a buď se použije burel, anebo lze použít manganistan draselný, obojí funguje. Takže jako motivační experiment a samozřejmě při výuce kyslíku, kdy se pracuje s peroxidem vodíku, on se rozkládá, uvolňuje se kyslík, takže to je jeden možný motivační pokus na začátek, anebo potom v rámci výuky kyslíku. Druhý pokus. Smutný konec gumového medvídka. Tak. Tady dětem vždycky říkám, jestli mají rádi gumové medvídky. Tak, samozřejmě, mají rádi gumové medvídky. Já teda trochu drasticky říkám, já nemám ráda gumové medvídky, takže uvidíte, co dělám s věcma, co nemám ráda. Tak, budeme potřebovat stojan, tam je dole. A používám zase na začátku výuky chemie, kdy se seznamujeme i s laboratorním nádobím. Nemáme vůbec žádné moderní extra vybavení, takže vidíte, že stojan je opravdu zrezlý, ale všechno funguje a není potřeba žádné drahé zařízení. Opakujeme s dětmi samozřejmě názvy laboratorního nádobí, stojan, křížová spojka, držák na zkumavku, mám tady přidělanou zkumavku a říkám, kdyby náhodou zkumavka praskla, něco se stalo, tak pod ní mám nějakou danou misku. Opakujeme taky zásady bezpečnosti. Takže poprosím, Katko, plexisklo. Takže já poprosím, tady musíme pracovat s přesným množstvím, protože budeme používat chlorečnan draselný. Chlorečnan draselný, vy víte, že je oxidační činidlo, uvolňuje kyslík. Takže navážíme 2 gramy toho chlorečnanu draselného. Zase s dětma už i opakuju třeba piktogramy, takže na tom chlorečnanu draselném je celá řada těch piktogramů, moc. Váží děti, takže přesně jako Katka, jim říkám, musíte pomalu, než ty váhy si to rozmyslí, jsou digitální, tak jim to chvíli trvá. Tady opravdu u toho chlorečnanu draselného 2 gramy. Tak. Asi myslím, že stačí. Tak, opatrně se to přesype do té zkumavky. Dobře. Dětí se ptám, jestli hlavičku nebo zadeček. Katko, hlavičku nebo zadeček? Dáme hlavičku. Dáme hlavičku. Dobře. Takže hlavičku. Připravíme u gumového medvídka hlavičku. Vyzkoušíme, jestli se nám tam vejde. Vejde. Tak, Katko, prosím tě, kahan zapálíme.
s dětma můžeme opakovat třeba změny skupenství na začátku školního roku, zase fyzikální, chemický děj, anebo u zapalování kahanu zásady bezpečnosti a zapalování kahanu. Katka nám zrovna jednu zásadu bezpečnosti porušila. Katko, kterou? Nemám svázané vlasy. Výborně, nemám svázané vlasy. Tak. Takže, a teď budeme zahřívat ten chlorečná draselný. A u dětí říkám, co se bude dít. Takže děti nám říkají, že se rozpustí. Tak zase se snažím vysvětlit, že se rozpustí něco v něčem, takže změna skupenství pevného na kapalné chlorečná draselný bude tát. Tak, tady to chce malinko trpělivost, ale já zase dětem říkám vždycky, že nejlíp si zapamatujou ten pokus, který se nepovede. Takže už jsou zoufalí, že chlorečná draselný nám určitě neroztaje, nezmění skupenství. Ti, co sedí v lavici, v první lavici, v chemii vyhráli, protože nejlíp vidí. A začnou říkat, je, už se něco děje, už to taje, už to taje. A říkají, teď to bouchne. Pochopí, že nebouchne. Doufám. Vždycky doufám. Ano. Takže tady opravdu vidí hezky změnu skupenství pevného na kapalné. Zjistí, že nejen led taje na kapalinu, ale že i jiné pevné látky mohou tát. Tak, asi dobrý. Roztálo. Tak. No a gumový medvídek. Krása. A je úplně jasný, proč se tento smutný konec gumového medvídka. A zase, na začátku výuky chemický experiment, z fyzikálních dějů můžeme přejít na chemické děje, proběhla nějaká chemická reakce z chlorečnanu draselného a gumového medvídka, vzniklo něco úplně jiného, z výchozích látek vznikl nějaký jiný produkt. Samozřejmě, když budeme tenhle pokus opakovat někdy u solí, tak chlorečnan draselný jako oxidační činidlo. Ještě, Katko, můžeš mě půjčit podat ten chlorečnan, prosím? Tak, já jsem říkala, že se u toho dá opakovat i třeba piktogramy H a P věty, které by se tady daly najít, takže s dětmi opakujeme piktogramy a tady opravdu je ten piktogram oxidační látka. Co znamená oxidační látka? Uvolňuje kyslík. Vy samozřejmě byste zase určitě řekli, že to nemusí být gumový medvídek, že to může být jakýkoliv cukr, ale s tím gumovým medvídkem je to takový drastický, tak to oni to ty děti mají rádi. Takže, a ještě děkuju. Ty fialové páry byly z důvodu draslíku, zabarvení draslíku. Mm-hmm. Draselné kationty a zase k tomu se ještě dostaneme, takže to se dá propojit určitě. Děkuju za doplnění. Tak, to byl smutný konec gumového medvídka. No a teď mluvila jsem o fyzikálních dějích, takže další fyzikální děje změny skupenství. Ze zkušenosti, nebo moje zkušenost je taková, že pro děti je těžké říct, pevné skupenství se mění na kapalné a je to tání, kapalné na plynné a je to vypařování. Tak nejlepší je jim to určitě ukázat. Takže zkusíme změny skupenství. Poprosím, Katko, trojnožku, keramickou síčku, zase teda kahan, prosím tě. To nevadí, protože děti by se hádaly, kdo bude zapalovat kahan. Takže. A zvrchu dáváme varnou vánku s vodou, která funguje jako chladič. Na trojnožku s keramickou síčkou a budeme zahřívat. Tady se dá demonstrovat teda jednak změna skupenství z pevného tání na kapalinu, chvilku to teda trvá. Z kapaliny potom vypařování, což oni vlastně nevidí. A zpátky
skapalnění. Tady zase odvozujeme to, proč je tam vlastně ta varná baňka. Proč je tam ta studená voda. Že to funguje vlastně jako koloběh vody. Další způsob, kdy se tenhle pokus dá použít. Páry stoupají směrem vzhůru, stejně jako je to na zemi. Nahoře je chladnějc, oni se ochladí a za chvíli vlastně budou v podobě deště padat dolů kapky vody. Takže to je jedna možná změna skupenství tání, vypařování a zpátky skapalnění. Tady u toho samozřejmě skapalnění, kondenzace, cizí slovo. Myslím, že mají děti dost problém s cizími slovy, takže hledáme, jak je cizím slovem skapalnění. Když dojdeme k tomu, že kondenzace, hledáme, co je kondenzované, že teda vlastně to mléko, že je způsob, jakým se ošetřuje kondenzace, nebo proč je kondenzované. Tak, takže tady teď chvíli změny skupenství a jak už jsem teda říkala, jde použít i u učiva voda, kdy demonstrujeme vlastně koloběh vody v přírodě. Tak já jsem tady teď udělala potopu. A jenom doplním, nejenom, že učím chemii, ale učím taky zeměpis, takže i v zeměpisu jsme si tento pokus udělali, aby jsme si demonstrovali ten koloběh vody. Takže určitě využití i v jiných předmětech. Tady to chvíli trvá, než opravdu dojde k té kondenzaci. Možná jsem tam nemusela dávat dvě kostky ledu, stačila by jedna, ono by se to potom rychlejc roztálo a vypařilo a kondenzovalo, skapalnilo. Možná, než se nám podaří, připravíme druhou změnu skupenství. Co je pro děti hodně nepředstavitelné nebo těžce představitelné, je sublimace. Ukazuju sublimaci dvou látek. Jedna je naftalén a druhá je jod. Naftalén potom zase ověřujeme ještě další vlastnosti, jako je zápach charakteristický a bezpečné ověřování zápachu pár u naftalenu. U jodu se samozřejmě dětem potom líbí a to vy víte, že jod má krásné fialové páry. A je to úplně stejné. Zase dáváme pevnou látku do kádinky, zvrchu varná baňka s vodou, která funguje jako chladič. Stačí jenom malinko, protože těch pár je hodně stačí. Stačí opravdu pár zrníček jodu, stejně tak i pár zrníček toho naftalenu. Ještě vodu do ty varné baňky. A naftalen zase vhodný je dát třeba na hodinové sklo nebo na Petriho misku a poslat dětem ty chemikálie, aby si je očichali, aby si je prohlídli, aby si je prohlédli, aby viděli vlastnosti nebo dokázali odvodit i vlastnosti. Protože je velmi často těžké, když mají děti říct, jakou to má vlastnost, jakou vlastnost ta látka má. To slovo vlastnost je pro ně těžké. Jenom říct, je to bílá barva, pevné skupenství. Tak. A tady už možná jste viděli, že nám tady pršelo, že ta voda opravdu skapalnila a ze spodu na té varné baňce, já si vemu chňapku. Tak. Já si děti vždycky pozvu k sobě, takže oni tady dobře vidí, jak ta voda kape. A když by ne, tak se to dá zvednout a opravdu je vidět, že tam teda ta voda kapala. Takže paráda. Takže to je první změna skupenství, tání, vypařování, kapalnění, první změny skupenství. Tak, vyměníme. Ne? Já se bojím. Tak, a radši takhle teď sama, Katko, jo? Tak, a zkusíme teda jod. Co bude dělat jod? A zase samozřejmě se děti ptáme, co myslíte, co se stane. No tak po zkušenosti s ledem, co by se tak asi stalo. Ten jod samozřejmě bude tát. No a vidí, že teda netaje, že tam vznikají fialové páry. Dobrý. Tak. Stačí jenom malá chvilka. A vidíte. Ptají se třeba, proč tam ten
ta várná baňka s vodou je. Tak to je nechám teda chvíli počkat. Tak musíte si počkat. Tak, přendáme. Tak. A třetí. Zase. Naftalen. Já mám u naftalenu malinko problém. Já jsem dokonce teď koupila i nový naftalen. Naftalen by měl sublimovat, to znamená přecházet z pevného skupenství na plynné. Ale naftalen, nevím, jak hodně bude vidět, vypadá jako, že taje. Tak určitě, tam vznikají tam i páry. A už to si klidně i vypnu. Tak a zase musíme chvíli počkat, aby děti, aby žáci viděli i ten opačný proces. Tady u jodu vidí teda krásné fialové páry. Jasně vidí, že z pevného skupenství vzniklo skupenství plynné. U toho naftalenu zase vznikly páry a oni začnou na spodu té varné baňky měnit to své skupenství. Tak možná chvíli počkáme, abychom neotvírali a nepouštěli si tady páry jodu a páry naftalenu. A za chvilinku bychom si ukázali, co potom dětem ukážeme. Možná už je to vidět teď, jak u naftalenu taky. Tady taky. Mhm. Dobře. Je to tvoje? Mhm. Takže já chci nám zvednu a už nám tu unikají páry, ale vidíme tam ty krystalky ze spodu. Takže tam došlo k té desublimaci a u naftalenu taky. Něco podobného. Takže snad v detailu taky vidíte krystalky ze spodu varné baňky. U dětí zase se třeba ptám, co teď můžu udělat s tím jódem. Nebo čím se liší ten jód, který byl na spodu kádinky a ten jód, který je teď na spodu té varné baňky. Čím se liší ten naftalen, který byl na spodu kádinky a naftalen, který je na spodu varné baňky. Tak říkají tím, že je hezčí. Co s ním můžu udělat? Můžu ho vrátit zpátky do té nádoby? Ne, nemůžete. Takže si vysvětlujeme, že můžeme, naopak, že je přečištěný, že je přesublimovaný, ale že je to pořád ten samý jod a ten samý naftalen. Takže je to fyzikální změna, nedošlo k žádné chemické změně. Úplně jednoduché pokusy. Samozřejmě ten koloběh vody nemusí být jenom demonstrační, může to být i žákovský pokus. Žáci dělají a baví, je to úplně jednoduché. A samozřejmě to znají, protože vidí, jak mamka doma vaří polívku a když přiklopí pokličku na hrnec, tak tam ta voda taky kondenzuje, takže to znají. Takže to byly změny skupenství. Katka už několikrát zapálila kahan. Čím začínáme v chemii, je určitě zapalování plynového kahanu. My máme v chemické laboratoři tady ve všech stolech kahany, takže žáci zkouší zapalovat kahan. Je to zajímavé, rok od roku zjišťujeme, že děti třeba neumí škrtnout cirkou. Respektive poznáme kuřáky, děláme si legraci, že víme, který dítě nám v 8. třídě kouří, protože jako briskně škrtne tou cirkou a sfoukne nebo tak jako zaklepe. Některé děti se opravdu bojí, nevím, jestli máte takovou zkušenost, ale opravdu škrtnout sirkou, to je teda výzva. A ověřujeme samozřejmě vlastnosti, jaké ten plamen má. Tak já ještě jednou poprosím Katku znova o zapálení kahanu. A tady budeme potřebovat sirky, ty máme, a potom budeme potřebovat špejle. Já teda nejsem, tak nevím, jestli se poznám. Tak, výborně. Tak, špejli. Tak, u tohohle plynového kahanu říkáme tím, že tím topným médiem je tady propan-butan. Zase dostáváme se i k učivu třeba směsí. Je to propan a je to butan. Co můžete mít, co by mohlo být jiným tím topným médiem? Takže děti odvodí, že zemní plyn. A už můžeme mluvit o energetické krizi. Tak, rozdíl v barvě plamene, když
má přístup vzduchu, když nemá přístup vzduchu. Takže svítivý, nesvítivý plamen odvozujeme, nebo říkáme si, že je vlastně rozdíl samozřejmě i v teplotách plamene. No a když projedeme špejlí, takhle, tak a pomalu, ještě. Tak. A nevím, jak hodně je vidět. Katko, drž si svoji špejly. Ale já jsem zkušenost dětí. Děti zvládnou udělat takovýhle špejle. Ještě. Tak. Ať se jim vyrovná. By ti neskořila celá. Už jo. Tak, jak je to možný, že se ta špejle opálí jenom na těch dvou místech? A děti už nebo žáci odvozují, čím to tak může být? Proč asi? No s čím to souvisí? Protože uprostřed není plyn? Tak úplně ne. Takže odvodí, že opravdu je to v souvislosti s různou teplotou toho plynového kánu. Tak a potom ještě jedna taková vlastnost, nebo jednou, kdy vyzkoušíme, že opravdu uprostřed kahanu je teplota nižší než po obvodu toho, říkám kahanu, toho plamene, takže mají sirku a tu sirku musí vložit do středu toho plamene. Co začne hořet dřív? Dřívko anebo špička? Katko. Já jsem pokus neprováděla, necítím se od toho na dobře, tak ano? Já kupuju. Dřívko nebo špička? Špička nám bude hořet. Dobře, tak. Takhle. A musí prostrčit. Co začalo hořet dřív? Dřívko. Proč? Tak. A zase je to, když to vyzkouší u té špejle, tak je to jednoduchý. No to je jasný, protože po tom obvodu je ta teplota vyšší, takže se zapálí dřív. Samozřejmě, že to chce trochu cvik, tak tady je to hezky vidět. Děti občas se jim podaří takhle jako to prostrčit skrz naskrz, jo? Takže začne potom hořet všechno. Ale je to jednoduchý, je to bezpečný, děti se přestanou bát, nebo možná se bojí, ale mají takový zdravý respekt před tím kahanem a potom mohou provádět teda celou řadu pokusů. Ale jenom zapálit kahan už je někdy taková vyšší dívčí. Takže zapalování kahanu, zdůraznění bezpečnosti, pravidel zapalování kahanu a vlastnosti plamene. Takže nejteplejší je po obvodu, nejteplejší je ta špička a vyzkouší se to teda pomocí jednoduchého experimentu. Tak. Hoření hořčíku. Motivační experiment. Experiment pro chemické děje. Je to chemický nebo fyzikální děj? Tak, máme laboratorní kleště a do těch kleští teda vezmeme pásku hořčíkovou pásku nebo kousek takhle hořčíku a tohle chodí třeba zapalovat i děti. Takže dáme do plamene kahanu. A zase tady opakuju, zase skupenství, jakou vidí barvu, zase tu vlastnost toho hořčíku, nebo dneska v devíce, tak vydáme si hořčík, tady oni už hořčík, tak protože zdají krabičku, ale jinak pořád to samé opakování vlastností dokola. Tak zatímco učitelky už se do hořčíku nedívají, děti se dívají a potom říkají, je, my ale nic nevidíme, my vidíme tu tečku, takže, ale je to pokus, který uvidí všichni. Některé pokusy jsou tak rychlí, že než se děti zpamatují, tak je po pokuse, u hořčíku uvidí. Já jim teda u tohohle úplně špatně říkám, proč se teda hořčík asi jmenuje hořčík, no protože hoří, to samozřejmě není pravda, hořčík je hořký, proto se tak asi jmenuje, ale je to pěkná pomůcka, když potom třeba srovnáváme vlastnosti hliníku a hořčíku, tak oni už dokážou říct, ano, když hořčík strčíme do ohně, tak on hoří, když tam dáme hliník, bude se tavit nebo se nebude chvíli nic dít. Takže jednoduchý
motivační pokus, pokus u chemických dějů, protože můžeme demonstrovat hořčík, je kov, jaké má vlastnosti, schupenství, je to hoření, takže je to slučování s kyslíkem a jednoduchá rovnice, kterou oni dokážou zapsat při opakování chemických značek, vyčíslování chemických rovnic, je to jednoduchý. Pozor, nespal se. Tak. Takže hoření hořčíku. Děti se seznamují i s pojmem katalyzátor. Oni samozřejmě znají katalyzátor jako cosi, co je v autě. Takže učíme i pojem katalyzátor a ukazujeme, že voda může být katalyzátorem a že vlastně voda může jako kdyby něco zapálit. Takže zkusíme vodu jako katalyzátor. Krystalizační misku, velkou kádinku, asi půl litrovou, třecí misku s loučkem, hliník, jod, ten jsme tady dneska měli, tak. A potřebujeme přesné množství, protože ta chemická reakce je poměrně bouřlivá, takže navážíme. Budeme to třít v třecí misce a ta třecí miska musí být úplně suchá, nesmí být navlhlá, protože jinak by nám ta reakce začala probíhat dřív. Takže máš hliník. Hliníku půl gramu. Je to práškový hliník. Zase to můžeme opakovat. Vlastnosti, jo, vzpomeneme sublimaci. A v třetí misce s loučkem se rozepře najednou. Zase jsou děti. Oni říkají, že moždíš. Já říkám, že moždíš máme doma. V chemii máme třetí misku s loučkem. A rozbírají to děti, protože kdyby nám ten pokus nevyvedl, tak potom řekl, tak a můžu za to Pepíček, protože on nám to tady špatně rozetřel. Takže dneska za to bude moc Kateřina. Úplně najedno, ještě víc. Tak já si dojdu pro vodu, když voda jako katalyzátor. Tak já myslím, že dobrý. Tak, přidáme to k tomu hliníku. A teď se ta reakční směs zamíchá. Tak, já už dětem říkám, tak a co se děje? Nic. Takže řeknu, no tak protože to bylo špatně rozetřené, že jo. Tak, ale my jsme si řekli voda jako katalyzátor, takže my tam zkusíme kápnout 3 kapky vody. 4, 5, stačí. Tak a přiklopíme to tím velkým, tou velkou kádinkou. A zase to chce trochu trpělivosti a musí pozorovat, co se bude dít. Zase vyhrál ten, kdo je v první lavici, protože ten vidí první, co uvidí, budou fialové páry jodu. Tak a já myslím, že už možná detailu třeba vidíte, že opravdu se ta kádinka barví těmi fialovými párami jodu. To znamená, že už tam dochází té sublimaci, ta reakční směs se zahřívá a dochází k reakci. Tak někdy je ta reakce tak bouřlivá, je to exotermický děj, že ta reakční směs začne hořet. Samozřejmě ta kádinka je tam proto, aby zabránila úniku těch fialových pár, ale taky proto, aby nám to tady nebylo všude potom obarvené na žluto. Tak já to tam opravdu nechám, protože velmi často se mně stane, že řeknu tak výborně, děj proběhl, po odejdu a tam vyšlehne plamen. Nedokážu říct, čím to je, možná těmi kapkami vody, kdy se dá víc kapek, tak je ta reakce bouřlivější. Když opravdu zreaguje všechno a jsem si jistá, že už reakce dál probíhat nebude, tak se to samozřejmě odklopí.
a je tam vidět ten produkt, který tam vznikl, to znamená nějaký ten jodid hlinitý. A zase u chemických reakcí říkáme, tak měli jsme tady nějaké reaktanty a teď máme produkt. Je to chemický děj, takže výchozí látky, reaktanty jsou úplně jiné než ty produkty. Liší se. Já to tady ještě radši chvíli nechám, aby nám to reagovalo. Kdy používám tenhle pokus? Zase je to teda pokus, s kterým můžu pracovat jenom já, nebo nemůžou děti. Takže demonstrační pokus. Je to pokus, který se může používat u chemických reakcí, u halogenů, u kovů, vyčíslování chemických reakcí pomocí stechiometrických koeficientů, exotermický děj, kdy oni vidí, nebo když na to šáhnou, tak ucítí, že je to teplé, opravdu někdy tam ten plamen vyšlehne, uvolňuje se velké množství tepla. A samozřejmě ten pojem katalyzátor, nezačala by ta reakce probíhat, pokud bychom tam nedali tu vodu. Ona se zúčastnila té reakce nebo umožnila ji, ale sama se nezměnila. Ta voda by tam byla stále. Ona se samozřejmě vypařila. Tak. No a tři čtvrtě hodiny za sebou, tak to máme čas na zlato. Čas na zlato. Čas na zlato. Takže chemikovo zlato. Už v době alchymie si se snažil Rudolf II. Dělat zlato, tak my ho zkusíme taky. Je to hodně takový časově náročný a náročný pokus, ale třeba před Vánocema Kateřina vyráběla chemikovo zlato, když dělala vánoční chemický stromeček. Takže jednak při těchto příležitostech bude to zase pokus, který můžeme použít při výuce srážecích reakcí, oddělování složek směsí, protože se tam dá filtrovat. Takže uvidíme. Budeme vážit a budeme muset postupovat hodně přesně a budeme potřebovat destilovanou vodu, nebude nám stačit normální. Takže dusičnan olovnatý a jodid draselný, já je mám tady, Katko. Dvě kádinky budeme potřebovat. A tady musíme použít destilovanou vodu. Nepovede se bez destilované vody. Takže 0,33 gramů dusičnanu olovnatého. Jo? Ano. Děkuju. A 100 ml destilované vody. A musíme tohle přivést k varu, takže budeme zahřívat. A uděláme ještě jednou roztok. Tentokrát to bude 0,33 gramů jodidu draselného. A zase ve 100 ml destilované vody. Tak já si dám do skleněné vany studenou vodu. Když to dělám u dětí, tak teda zahříváme postupně. Nejdřív jednu kádinku, pak druhou kádinku. Zkusíme to trochu urychlit. Tak jo, tady se nám bude vařit a my se za chvíli k tomu pokusu chemikovu zlatu vrátíme. Tak, hasicí přístroj. To bude oxid uhličitý. Tady můžeme říct dětem, jak někdy v některých filmech se ukazuje, jak na sebe lidi stříkají tu pěnu, ten pěnový hasicí přístroj, že úplně to asi nebude ideální. Protože v případě hasicího přístroje, pěnového hasicího přístroje, my k jeho přípravě použijeme koncentrovanou kyselinu chlorovodíkovou. Tady už máme ten produkt, který vznikl. Zase by se dal ukázat. Já samozřejmě u dětí to nechám, aby to zreagovalo úplně, aby mě to tady nekouřilo mezi nima. Tak budeme potřebovat frakční vaňku, zátku. Tak, dobrý vyzkoušet, že funguje. To byl v našem kabinetě dost velký problém, najít zátku na frakční vaňku. Je jich několik, ale ne ty, co vždycky pasují. Ne ty, co pasují. Malá zkumavka, do které se dá koncentrovaná kyselina chlorovodíková a jedlou sodu, 10 gramů na 100 ml vody. A i tady můžeme připomínat zase roztoky, roztok nasycený, nenasycený, takže jsme u kapitoly směsi. Že podpořím buď mícháním, nebo zase samozřejmě zahříváním, abych to urychlila. No a protože vždycky někdo to nádobí musí umýt, že jo, tak tam dáme taky kapku jaru, aby se nám to líp mylo.
Tak tady už nám to za chvíli bude reagovat, ale to ještě zvládnem. Tak, koncentrovaná kyselina chlorovodíková, tady pozor, protože všichni víme, že dýmá. Při práci s koncentrovanýma chemikáliema používáme rukavice, takže do zkumavky a demonstrujeme, že koncentrovaná kyselina chlorovodíková dýmá. Tam nalej prosím to, tu jedlou sodu. Asi se tam nevejde celá. Tam opatrně dáme tu kyselinu chlorovodíkovou. Tak. Tak a teď musí děti dávat velký pozor, protože když to nestihnou, tak už to neuvidějí. Takže jdeme hasit, jo? Tak. Kdybych měla větší tu frakční baňku, samozřejmě, že by to hasilo díl. Já jsem tady hodně opatrná, já jsem jednou za svou kariéru měla úraz v chemii a to bylo právě u tohohle pokusu, kdy jsem takhle hezky otočila tu frakční baňku a ono to takhle pěkně vystříklo na tu holčinu, která seděla v první lavici, takže proto si dávám pozor. A před dětma třeba opravdu používám to plexisklo, takže bezpečnosti nikdy není dost, na to upozorňuji, pozor na to. Tak a když zdůrazníme dětem, že opravdu je tam ta koncentrovaná kyselina chlorovodíková, takže stříkat po sobě hasicím přístrojem úplně není opravdu dobrý nápad. Tak, takže to byl hasicí přístroj a oxid uhličitý. Zase ta chemická reakce je jasná, kyselina chlorovodíková, hydrogen uhličitan sodný, takže vzniká oxid uhličitý. No a proč pěna? Protože jsme tam dali jar a vlastně ten jar nám to napěnil celé. Tak. Dobře. Vrátíme se k chemikovu zlatu. Tady potřebujeme slejt tyhle dva roztoky. A pak už to jenom postavíme do té skleněné vany. Tak, aby se nám to nevylilo teda. Tak a necháme chladit. Mně se nepodařilo slejt teda oba, protože jsem vzala malou kádinku. Takže necháme chladit a uvidíme, jestli nám bude krystalovat žlutá sraženina chemikova zlata. Já budu věřit, že jo, že se nám to chemikovo zlato podaří, že to je moc hezký. Tak, dávám pryč. Zase jsem zasla kahán, se budeme zapalovat. Takže tady u toho pokusu to chvíli trvá, tady si musíme počkat. A doufám, že to vyjde. No, tak. Určitě znáte všichni. Jednoduchý pokus, na vodík, ale je to zase způsob, jak děti probrat, protože když přestanou dávat pozor, tak štěknutí vodíkem a demonstrace toho, že vodík ve směsi se vzduchem je výbušný, úplně jednoduchý pokus. Katko, promiň, že jsem zase zasnula kahán. Takže použijeme zinek a použijeme tentokrát zředěnou asi 10% kyselinu chlorovodíkovou. Ano. Takže zinek máme takové pecičky, skumavku. Na skumavku máme připravenou zátku s tenkou skleněnou trubičkou. To se asi největší problém je najít zátku na skumavku. Takže zinek tady nevážíme, tady přiměřeně. Když se mi vyklepla. Takže zinek. A na ty máš lepší ruce. A zaleje se to kyselinou chlorovodíkovou. Tak stačí. Tak. A zaděláme. A tady už zase děti vidí, že něco vzniká, vznikají nějaké bublinky. No co by to tak mohlo být? Předtím jsme učili o kyslíku, takže mohl by to být kyslík. Tak to vyzkoušíme, jestli je to kyslík. Kyslík je podmínkou hoření, kyslík hoří, takže vyzkoušíme. Dáme to do toho stojánku. Tak. No a naučíme další pojem. Budeme jímat nějaký plyn do skumavky dnem vzhůru. Je tam další zkumavku.
jenom najít ten správný poměr. Povedlo se. Tak, štěkni si. Tak, výborně. A se v tomhle množství potom opravdu chodí zkoušet i děti. Jenom to musí být směs vodíku se vzduchem, nesmí tam být v té zkumavce plno vodíku, protože potom už to není to štěknutí, ale už je to takové to blafnutí, když je ten vodík čistý. Dobrý. Stačí. Tak, jestli jste teď někdo usínal, tak jste se určitě probudil. Tak děti se taky probudí, nadskočí a myslím, že je to baví. Samozřejmě, kdy se používá, takže když učíme o vodíku, když učíme vlastnosti vodíku, je výbušný ve směsi se vzduchem. Tak, když se podíváme na naše chemikovo zlato, tak myslím, že i tenhle pokus se nám zatím daří. Ještě to tam necháme určitě. Je už vidět ta žlutá sraženina. Myslím, že do konce našeho webináře, že se nám podaří vysrážet dostatečné množství té sraženiny, abychom třeba zkusili i přefiltrovat. Ale to, když si vyzkoušíte, tak to je jednoduchý. Dobře. Tak, oxid uhličitý, ještě jednou. Oxid uhličitý jako plyn, který vydechujeme. Plyn, který má nějaké vlastnosti, třeba je těžší než vzduch. Takže zkusíme demonstrovat přípravu oxidu uhličitého. A tohle je pokus, který provádějí děti sami podle návodu. Takže ocet, jedlá soda, nafukovací balónek, lžička. Měla jsem něco. Kůželovou baňku, ano. Je to na tobě, Katko. Jedlá soda. Mm-hmm. Ne, vlastně ocet. Ne, špatně. Mlčím. Tak, já když jsem ten pokus dělala poprvé, tak jsem ho udělala špatně, ale chybami se člověk učí, takže i na tom dětem vysvětlíme, jak se to dělá, že to vůbec nevadí a řekneme si, kde je problém, proč se to nepovedlo nebo proč se to má povíst. Takže do odměrného válce nebo buď tady rovnou do té kuželové baňky můžeme nalít ten ocet a asi tak 200. Mám tady psáno 200 cm krychlových. A ne jedlou sodu, mám tady krystalovou sodu. Já myslím, že tady nemusíme odměřovat, že to dáme tady opravdu přiměřeně. Samozřejmě, že když děti to dělají, takže vyzkouší i práci s odměrným válcem a krystalovou sodu, Katko. Asi jedna lžíce krystalové sody. Je hodně skvrdlá. Vyberu lepší čas. Budu držet. Mm-hmm. Do toho balónku se teď musí strefit kapka s tou krystalovou sodou. Naplnit ho kapku krystalovou sodou. Máme v návodu asi jednu lžíci. Tak je to samozřejmě o zručnosti dětí, tak aby se jim povedlo ten balónek natáhnout na tu kuželovou baňku. Já bych dala ještě. Dobře. Co kdyby se nám to nepovedlo? Tak to uděláme znovu. Dobře. Když tam klidně dáš ten kousek celý. Tak. Tak a teď se ten balónek musí natáhnout, já ti pomůžu na tu kuželovou baňku. Jsem to dělala teda s menší kuželovou baňkou. Mm-hmm. A nebo s menšíma nechtama? A nebo s jiným balónkem. Uh-huh. Tak když tak vemu jinou kuželovou baňku. Asi já jsem dělala s menší teda. Dobře, dám jinou. A tím pádem první balónek. Dobře.
se nám balónek roztrhl. Tak mám úplně malou. Takovou? Jo, dobře. Tak v tom případě přiměřeně méně. 50 asi. Tím pádem jsem dávala i míň té sody. Jsem ti moc radila, viď? Tak. No, tak teď za to můžu já, ano. A při distanční výuce ty děti pokus prováděly i doma, případně podobně to můžou provést i s kvasnicemi. Mm-hmm. Tak teď se to třeba povede. Dobrý, tak. Dobře. No a teď se musí ten balónek nadzvednout. Tak. A balónek se nafukuje. Tak, u tohohle pokusu samozřejmě vzniká zase oxid uhličitý. A teď jsme dětem řekli, že oxid uhličitý je těžší než vzduch. To znamená, že se drží dole. Tak teď jak je možný, že se nafouknul ten balónek? To je možná trochu problémová úloha, jak je to možný. Takže mají samozřejmě přijít na to, že oxid uhličitý sice se drží dole, ale vlastně vytlačuje ten vzduch z té kuželové baňky. Takže úplně jednoduchý pokus. A je to teda jeden z těch pokusů, který děti můžou dělat sami, protože ocet a krystalová soda jsou materiály, s kterými mohou pracovat. S čím nemůžou pracovat, ale co je nenáročné a je dobré, myslím, dětem ukázat při výuce halogenů, chemických prvků, je příprava brómu a jodu. Takže ji zkoušíme. Používáme bromid draselný, jodid draselný. Bromid draselný, jodid draselný. Tak asi teď nebudeme chvíli potřebovat kahán. Tady je bromid. Takže tohle dám stranou. No. Použijeme zase burel, oxid manganičitý. Mhm. Tak, dvě kuželové baňky. Připravenou i vatu. A budeme pracovat zase s koncentrovanou kyselinou. Tentokrát to bude koncentrovaná kyselina sírová. Tak, Katko, já tě poprosím. Jo, a říkáme, že páry halogenů jsou jedovaté, takže je budeme do něčeho zachytávat. Připravíme nasycený roztok jedlé sody. To můžu do té halogenů. Můžeš? Nasycený roztok jedlé sody. A můžeme opakovat, co to je nasycený roztok. Roztok, ve kterém se další látka už nerozpustí. Tak. Jak urychlíme rozpouštění? Tím, že budeme míchat. Tak já jdu míchat a budu dávat dál pokyny, jo? Dobře. Tak, Katko, prosím tě, 2 gramy bromidu draselného. Tak, ty 2 gramy nasypeme do té kuželové baňky. Přidáme k tomu 1 gram burelu, 1 gram oxidu manganičitého. Zase bude fungovat jako katalyzátor. Takže pojem katalyzátor. Látka, která umožní průběh chemické reakce, ale sama se jí neúčastní. 1 gram. Mhm. Tak, já tu mám ten nasycený roztok a 3 cm krychlové koncentrované kyseliny sírové. Takže měli jsme bromid draselný, to znamená, že teď budeme připravovat brom. Stačí. Tady zase můžeme zopakovat, že koncentrovaná kyselina sírová je hustá, olejovitá kapalina, což je vidět, když se to přelívá. 3 cm jenom. Tak, já už tady mám, vydrž, nasycený roztok té jedlé sody. Namočím do něj vatu a tou vatou potom zaděláme ústí té kuželové baňky.
Tak, a je tady vidět, jak vznikají žlutohnědé páry bromu. Takže připravili jsme brom a můžeme ho tady nechat se vyvíjet dál. A stejným způsobem zkusíme připravit jod. Jenom použijeme jodid draselný. Takže jodid draselný, zase 2 gramy. 1 gram burelu, oxid manganičitý. Tak. A znovu 3 cm krychlové té koncentrované sírové. Takže jod. A tady zase jsou vidět páry jodu. Odstín fialové tam je určitě vidět. Takže připravili jsme 2 halogeny a jak jsme je připravili? Použili jsme koncentrovanou sírovou, budeme zdůrazňovat bezpečnost, budeme se znova opakovat pojem třeba pojem katalyzátor. Zase jsou to teda pokusy demonstrační, nemůžou děti s nima pracovat sami. Tak, můžeme si dát tu Coca-Colu? Zvládneme ještě? Nemůžeme, v chemii totiž nikdy neochutnáváme. Dobře, tak v tom případě ji použijeme na pokus. Tak jo, zkusíme odbarvit. Výborně. Tak, aktivní uhlí, kádinku mám, účinku mám. A jo. Tak. Takže Coca-Cola chutná každému, i když teď už děti teda některé říkají, že jim nechutná. Tak Katko, prosím tě, nevím, 50 ml Coca-Coly. A v učivu o uhlíku, absorpční vlastnosti. Co to je adsorpce? A vyzkoušíme. Myslím, že stačí. Aby jsme to pak mohli vypít. Byla v akci, já jsem šetřila. Tak, aktivní uhlí. Lžičku. Nebo a ještě radši, aby se nám to opravdu odbarvilo. Tak. Výborně. A budeme míchat. Tak a učíme, co je adsorpce. Co je adsorpce, Katko? Co je adsorpce? To je dneska zkoušíte. Adsorpce. To bude nějaká schopnost navázat jedné látky částice na sebe částice jiné látky. Výborně, na svůj povrch. Dobrá žákyně to byla. Teda je. Tak a čím víc budou míchat děti, tím vlastně víc se naváže to barvivo na povrch toho aktivního uhlí. Je jim samozřejmě to divný, jo? Coca-Cola má nějakou hnědou barvu, teď jsme do toho dali černé aktivní uhlí a předpokládáme, že se odbarví. Předpokládáme my, děti zatím nevědí, takže co se děti stane asi? No co by se asi stalo? Nic se nestane, že jo? Takže vyzkoušíme filtraci, oddělování složek směsí, opakujeme třeba skládání filtru, filtračního papíru a přefiltrujeme. Tak a jenom zase pro srovnání, aby teda děti opravdu viděly, co je Coca-Cola, že to je jenom obarvená sladká voda. Vůbec to není zdravý, ale přitom je to takový dobrý. Tak, takže vidí, že původně vypadala Coca-Cola takhle, když jsme ji odbarvili tím, že to barvivo se navázalo na povrch aktivního uhlí, dokazujeme adsorpční vlastnosti, je ta Coca-Cola odbarvená. My si říkáme, že uhlík pohlcuje pachy barviva, takže potom, když se přefiltruje, můžou samozřejmě děti i vyzkoušet tu vůni nebo zápach, že Coca-Cola opravdu voní, kdežto to, co je přefiltrované, takže tam žádný teda zápach nebo žádná ta vůně Coca-Coly není. Samozřejmě, paní učitelko, co se stane, když to ochutnáme? Jak to bude chutnat? Takže v chemii neochutnáváme, ale já jsem to nikdy nechutnala. Já taky ne, ale pokoušet to nebudu. Ale říkám, no samozřejmě byla by to jenom sladká voda, protože už tam nic jiného není. Takže to jsou adsorpční vlastnosti uhlíku a děti to dělají jako laboratorní práci. Můžou si to vyzkoušet se všemi těmihle chemikáliemi, můžou pracovat. Můžou odbarvovat pomerančový džus, mohou odbarvovat inkoust, rostok inkoustu. I červené víno. Taky? To bych nedala. To bych nedala. Mm.
ani na oltář vědy. Dobře, jdeme dál, trochu zrychluju, blížíme se konci. Ještě bych se ráda dostala k alkalickým kovům, to je taky takové oblíbené učivo, a něco z analytické chemie, třeba plamenové zkoušky. Samozřejmě, že nemáme ve škole platinový drátek, ale zvládneme si pomoc s verzatilkou a kancelářskou sponkou. Tak, víme, že kationty kovů barví plamen. Katko, prosím tě, ano, zapal kahán, já dojdu pro kationty. Dřív jsme používali platinový drátek nám zmizel, takže používáme verzatilku a kancelářskou sponku, úplně krásně funguje. Tak, chlorid sodný. Tak, sodný kation. Takže sodné kationty barví plamen do žluta. Do žluta. Tak a je to krásně vidět. Dobrý. To nejhezčí necháme nakonec. Chlorid litný, chlorid draselný. Tam občas teda děti přesvědčují o tom, že mají vidět fialovou barvu. Tak já příště vyzkouším udělat roztoky. Takže po okrajích toho plamene je vidět fialová nebo dorůžová ta barvička draselného kationtu. Samozřejmě je potřeba nesvítivý plamen. Tak, a poslední. Takže jsem měla pořídit ty tři verzatelky. Tak. To bude ten chlorid litný. A to je roztok. No, je tvůj. Děkuji. Tak, krásné červené, červeně zbarvený plamen alkalických kovů. Takže při učiva alkalických kovů jsou to analytické zkoušky a většinou teda používám jako demonstrační experimenty. Tak, předposlední pokus, jestli ještě vydržíte, předposlední je chemické jojo a zase souvisí teda s alkalickými kovy. Tak, Katko, odměrný válec. Do půlky ho naplníme vodou a do půlky ho naplníme petrolejem a použijeme sodík. Tak, máme všechno. Tak, takže vodu, fenolftalein. Největší problém. Já taky. Nůž. Já se to neodevřela. Dobře. A kostičku sodíku připrav. Kleště. Asi půl centimetru kostičku sodíku. Tak. Já do té vody kápnu, nebo naleju, malinko fenolftalejnu. Tak, je to lihový roztok, proto se to zakalilo. Tak. A tolik, kolik máme vody, tak dáme petroleje. Můžeme zase, kdybychom tu vodu, no vlastně nemůžeme obarvit. Ale děti uvidí, že voda a petrolej, že mají různou hustotu, že petrolej se drží na vodě. Tak. Dobře, tak zbytek tam prosím tě vrát.
Tak, můžeme říct, že sodík uchováváme pod petrolejem, protože reaguje se vzdušnou vlhkostí. Tak. A chemické jojo, dáme to do toho válce. Tak. Zmizel? Kousek. Drží se nahoře. Tak on se rozhodne, tak klesne dolů, jakmile se ten sodík dotkne, už jde dolů, dotkne se hladiny vody, začne vznikat vodík a bublinky vodíku vlastně ho nadzvednou a on tady bude takhle skákat. Můžeme učit, proč se zbarvil do červená, protože je to indikátor a vzniká tam nějaký hydroxid, možná malý kousek, ono to začne reagovat za chvilinku. My jsme ten sodík možná měli očistit, aby byl opravdu, aby byl stříbro lesklý. Teď se mu teda moc nechce chemicky skákat. Tak ho necháme. Ono mu to za chvíli dojde. Má skočit. Neskočí a neskočí. Každopádně je tady teda vidět hezky, jsou tady hezky vidět ty bublinky vodíku. Důvod, proč neskáče? Asi jedině, že tam nebyl ten očištěný kousek. Možná. Ale já věřím tomu, že on začne za chvíli. Možná až skončí webinár, začne. Tak, ještě jeden odměrný válec tady máme a to bude úplný závěr. Sloní zubní pasta. Tak, náš starý známý peroxid vodíku, 30% a jodid draselný, tamhle, Katku, prosím tě. Tak, já připravím nasycený roztok jodidu draselného a ty, prosím tě, odměř asi 10 cm krychlových toho peroxidu vodíku. Tak. Máme tam takto nějaký potravinářský barvivo, prosím, tak tam asi potravinářské barvivo. A prosím tě zase kapku jaru. Nasycený roztok jodidu draselného, tak uvidíme. Tak, viděli jsme žlutou sloní zubní pastu. Proč se to jmenuje sloní zubní pasta, já nevím, ale jmenuje se to sloní zubní pasta. Tak, podstata je samozřejmě peroxid vodíku. Zase jsme ho rozložili, tentokrát pomocí jodidu draselného začal vznikat kyslík, napěnil nám jar a vznikla takováhle pěna. Používám jako motivační experiment, používám samozřejmě při výuce o kyslíku. Dá se to potom dál modifikovat, ať už tomu říkáte sloní zubní pasta nebo hrnečku vař, je to pořád jedno a to samé. Úplně poslední ještě se vrátím. Chemikovo zlato, tady už se nám krásně třpití kvůli úspoře času, už nebudeme teď filtrovat, ale kdybyste přefiltrovali, jsou to opravdu krásný žlutý krystalky chemikova zlata. Povedlo se nám. Tak. A máme to takový na stejno žlutý na ten závěr, Katko. Tak, vážení kolegové, dostali jsme se úplně na závěr a pokud jste vytrvali, tak možná vaše dotazy. Mohou děti pracovat s plynovým kahanem, lihovým nebo čím ho nahradit? Na začátku listopadu má SIPO Krajský kabinet přírodovědného vzdělávání webinář na téma bezpečné zacházení s chemickými látkami. Já si myslím, že můžou děti zacházet nebo pracovat s plynovým kahanem, případně i s lihovým. Tak. Kde prosím kupujete chemikálie? Tak, teď jsem je kupovala
to přečíst? Funchem. Na internetu zadám si chemikálii, kterou chci, a přes internety kupuju samozřejmě s těmi bezpečnostními listy. Jak hodně zlikvidovat použitý desublimovaný naftalen? Já ho nelikviduju, já ho vracím zpátky do té pixly a používám ho pořád kolem dokola. U té sublimace jodu jste měli tu kádinku zcela ucpanou, takže neunikalo nic. Není u těchto pokusů problém s kontaminací třídy? Tak, není to zcela úplně uzavřené. U toho jodu je ta kádinka, takový ten zobáček má, ale nikdy se nám nepodařilo kontaminovat třídu, by se nám něco stalo, určitě ne. Každopádně, pokud by byl problém, tak můžeme používat digestoř, ale zase v ty digestoři to děti špatně vidí. Viděli jste to miniaturní množství, který tam Katka dávala, opravdu pár zrníček jodu, tak aby neunikalo žádný velký množství. Jak likvidujete, prosím, zbytky chemikálií? Mm-hmm. Tak, když je to jedlá soda, když je to jodidraselný, něco, co není jedovaté, tak samozřejmě normálně do výlevky propláchneme. Když je to něco nebezpečné pro životní prostředí a není to zreagované, tak do zvláštních nádob a se zřizovatelem potom likvidujeme ve sběrném dvoře. Mohla byste, prosím, říct něco k likvidaci látek? Tak. To už jsme asi zřejmě teďka momentálně odpověděli. Často hovoříte o tom, jak v první řadě nejlíp vidí. Neskoušíte na pokusy děti pozvat dopředu, aby vás v bezpečné vzdálenosti obklopili. Přesně tak to děláme. Zkoušíme. Takže ti, co jsou vzadu, tak potom chodí tak bezpečně kolem té katedry, aby viděli, ale zase, aby nebyli úplně u mě. Určitě chodí. Je možné při výrobě hasicího přístroje použít ocet místo HCL? Neskoušela jsem a nejsem si úplně jistá, protože opravdu používáme koncentrovanou chlorovodíkovou, nevím, jak to bude probíhat. Tady další teda komentář, mám zkušenost s octem, jde to, tak tím pádem, tím líp. Jak a kde máte umístěné chemikálie, skřínce záchytnými vanami a kde ji máte umístěnou? Může být v kabinetě chemie, kde sedí učitel, nebo ve třídě, kde se děti střídají po hodině? Mm-hmm. Tak chemikálie my máme uložené v kabinetě chemie, kabinet chemie máme za učebnou chemie a v kabinetě chemie žádný učitel nesedí. To by asi opravdu nešlo. Jak po pokusu zlikvidovat brom, to asi se nám ty odpovědi opakují, jak likvidujete páry bromu, jodu, už jsme zřejmě odpověděli. Tady to nechám všechno zreagovat, až se to všechno usadí, tak opravdu potom do zvláštních nádob a se zřizovatelem likvidujeme. Šel by místo sodíku použít draslík u toho joja? Šel, určitě. Dáváte, prosím, organické látky k likvidaci zvlášť do nádob, například petrolej u chemického joja? Určitě. Tak víc otázek tu zatím nevidím, jestli koukám správně. Tu likvidaci chemikálií opravdu jedině se zřizovatelem, ve spolupráci se zřizovatelem, protože jinak je to samozřejmě finančně náročné. Jinak tady vidím někde asi zřejmě hezký večer. Nám přejete, že to byl přínosný webinář, tak vám moc krát děkujeme za účast. Tak, děkujeme moc. I prezentaci, abyste mohli případně vyzkoušet. Tak já vám moc děkuju za pozornost. Ráda jsem vám s Katkou ukázala, co děláme a jak teda motivujeme žáky k tomu, aby je ta chemie bavila, aby to byla zábava. Přeju vám pěkný večer. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.